Zdůř lidí, mé jméno je Leatherface a toto je moje video z Minecraftu. Jak jste si všimli asi, tak už mám něco postaveného, to je tím, že jsem zjistil, že jsem natáčel celou dobu s vypnutým mikrákem, takže tak, no, to je jenom na úvod takový menší fail. Jak jsem říkal, mé jméno je Leatherface. Ten nick nebo tak jsem si nevzal jen kvůli tomu, že mě ten Leatherface, jak ho asi všichni dobře znáte, z texaského masakru motorovou pilou. A teď mi to trošku laguje. Ne, že bych ho nějak obdivoval nebo tak, to vůbec. Spíš mi šlo o to, že to jméno asi nikdo nepoužívá. Tak proto jsem si ho zvolil. Je takový netradiční, já to vím, tak já jsem taky takovej týpek. Ale pěkná mapa, pěkná. A vlastně to jsem já. Minecraft vlastně točím teprv teda točím, hraju měsíc. Ne, dva měsíce. Dva měsíce a tahle hra mě vlastně chytla jenom díky videím na YouTubeku, že tam někdo točil a teď mi někdo píše na Skype, ale to mě nezajímá. Já tam mám 6 zaneprázdněn, takže nevím, co travuje. No, to už je. Tak, to tady nechci. Byl jsem na průzkumu v jeskyních a našel jsem na slimebally, takže jsem si dal hnedka styky pistolí. Mám železo nějaký, takže raz, dva, děláme to 3 nebo 2. 2 je málo, 3, ještě s půdou dejme tomu, a tak to dáme 3. A tím pádem mi nevystačí materiál 3. Takže budu muset natěžit a nemusím chodit ani daleko. Tak si vezmeme pár stromů. Já jsou dřeva. Omlouvám se, jestli bude nedostačující kvalita videa, protože teprve to zkouším točit a vím, že to bude mít nějaký chybky, takže se z toho poučím. Ještě jsem chtěl říct, jak jestli to uploaduju na YouTube, tak tam pak bude i Facebook stránka v popisku videa. A jestli se vám tohle video bude líbit, tak dejte like. A po případě odběr.
kdybyste chtěli ještě další videa, nebo jestli chcete, abych něco změnil nebo udělal podle toho, co se vám líbí, nelíbí. Jo, já snesu jakoukoliv kritiku, takže no, jakoukoliv, to bylo trošku řečeno. Ne s prostou kritiku, takový ty hejteři a spameři, co tam píšou jenom urážky a urážou nějaký let's playery. To vás hnedka vás budu ignorovat, příspěvky budu mazat. Takže tohle jenom pro ty fakt. To je jenom pro ty vlastně, co se třeba zajímají o Minecraft a bavíjou je takový ty let's playe. Vlastně mým účelem je dostat se do endu a zabít Ender Dragona. Takže nějaký projekty samozřejmě, že budou. Takový ty farmy na melouny a na obilí udělám. Úplně jednoduchý. Který všichni znáte, takže si myslím, že to nemá ani moc cenu dělat nějaký velký projekty. Dejme tomu, že do endu se dostanu tak za 20 dílů. No, nebo tak. Takže jako nějaký mega projekty. To ne, to bych pak udělal video podle toho, co byste chtěli vidět. Jestli nějaký projekt nebo tak. Nebo jestli byste chtěli s něčím poradit. Tak se vám pokusím poradit, pokud to budu sám vědět. Tak, myslím, že dřeva máme hodně, to bude stačit, akorát, že potřebujeme nějaký koul a ten je tamhle, takže se tam nějak prokopem. Aha, tak to jsem měl štěstí, že jsem nespadl na zem. Potřebujeme koulu hodně. Jak všichni víte, koulu není nikdy dost. Oh, tak to je bomba. Vidíte to? Jestli jste to neviděli, tak se omlouvám. Vlastně torčky si můžu dělat hnedka tady. A teď mi to nějak laguje. Dělám všechny torčky, ale koul jsem měl úplně na něco jiného. Ať co je tak. Se tady prokopeme pro další koul. No. Tam je ale skeletonu jak blázen. Oj, Uf. Teď jsem se úplně...
neštve. A já si to tady budu muset osvětlit. Hlavně tady tu farmu. Teď jsem si to málem asi pošlapal. Takže rychle osvětlit. A tady taky třeba. Tady hlavně tak. Tady ještě tmavý místo, tady. Tak. Schody a máme to. Jsem ještě jaký to maso. Asi si udělám další pece. Teď to můžeme pálit. No. Ale vráceně. Maso máme. Tak. Tady dodáme 2. Tady 2. Tady to budeme ještě zasadit. A už to roste. Tak. A vrhneme se na barák. Ale to jsem nechtěl. Takže raz. Aj. A jo, tady to musí být, ale tady jenom na 2. No to už bude vlastně i na to. Jo. To bude označovat půdu. Tady si udělám asi taky okolo. Takový 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3 a tady jsou 2. Takže 3, aby to bylo stejný. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, takže 2. Takhle. Tak. Teď to trošku laguje. Máme kolik? 2. Takže takhle. Ale uděláme to. Strom si zasadíme třeba tady a to je jedno. Tady se nám to pálí, takže my si vypálíme. Vezmeme si sklo. Tak. Asi podle udělám taky. Podlahu uděláme taky ze dřeva. Ať to trošku vypadá. Nebo že bych si to udělal z těch cihel. No, uvidíme. Za chvilku dojde lopata.
že si ho budu muset vyrobit. A ty se dělají takhle, jo. To jsem nedomyslel. Tak uděláme, co to půjde, takže takhle. A tady si zasadíme Sugar Game. Bum, bum, bum. Ať máme taky na knihovný a ne, tak ty se dělají takhle, že jo. Já jsem úplně zmatený. To padá? Ono to padá zpátky? Vidno. Tak to. Uká. Ale jo. Když tak dejte vědět, co si o tomhle designu myslíte. Jestli se to hodí nebo ne. Ještě si uděláme dveře. A přesuneme se dovnitř. Tak. To šlo nějak těžko. Tak, to si vezmeme, to zatím necháme dopálit. Že tady si to zatím dáme. To, co nepotřebujeme zatím, jsou tady to. Bloky si nechám, jídlo taky. Tak. Tak. Jak koukám, tak už tady to vyšlo, ale tady nějak ne. Takže tohle už si taky můžeme vzít. Jak to, že to jde tak těžko? A už vychází sluníčko, takže palírnu bych dal asi takhle, že? Takhle 4. Pomocný bloky. Tak. Na 4 části. No. Ještě 2 potřebujeme. To už by se mohli vypálit. Dokonce 6. Přesně to vyšlo. Takže počkej, tady si to. To jde nějak těžce. Tak. A tak. No a tady to vypadá škaredě. Tak.
Tady se to dopálí, ten klej. A bude to a tady je pavouk. Ať mi z něho spadnou stringy, pojď. Jeden string. Já potřebuji dost. Se mi to zrovna. Když to uděláme hnedka takhle pomocný materiál. Tak si uděláme asi půdu a na ní bude ta enchant místnost. A oj. Asi naše ložnice tam bude. Tak. Ale klej se zase špatně hledá, že? Jsem asi dělal chybu si udělat podlahu z toho. Se hodně dost špatně hledá. No, ale to vypadá. Ale jo, necháme to tak. A kde je klej? Tamhle už ho vidím. A vlastně k čemu je klej, že jo, když nemám to koul. Ale natěžíme si ho, protože když už jsme s tím začali něco dělat, tak ať stromy zatím rostou, takže a tamhle velký úrodiště. A já to asi dotěžím kleje, natěžím si trošku dřeva, abych mohl dodělat jakoby tu půdu a asi to video ukončím. A mě došla lopata. A to je špatné, tak použijeme krump. Tak. Sebereme to. Teď ještě. Strom rychle. Kde ještě máme poblíž tady? Tady máme strom. Teď to zase trošku laguje, nevím proč. Jo, vlastně já instaluju hru. Ale to by nemělo mi moc tak lagovat jako krása. Ještě mi zbývá. A tady s tímhle kopcem, co tam by byla dobrá ta farma na melouny a tak. Takhle vchod. No jasně. Tam si udělám farmu na melouny. A tak. Ještě si vezmu toto. Osvětlím to tady.
Ať tady nemám návštěvníky. Že si zavřem. Tak. To dáme sem. 10. A tady to je co za... Tak. A tímhle videem bych se s váma pro dnešek rozloučil. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a po případě tam nahoře je tlačítko odběr, takže budu se těšit u dalšího videa, takže zduřte.